Čau, tady Paty. Mám tady pro vás další video. V tomhle videu se podíváme na to, co je potřeba udělat, nebo základní informace o tom, co udělat před sezónou, než vyjedete na motorce. Takže já tady mám už motorku, kterou připravuju teďka, takže po 5 měsících se chystám vyjet a ukážu vám, co zkontrolovat a na co si dávat pozor. Takže v prvé řadě si zkontrolujeme brzdy. Brzdové destičky, vlastně kolik tam máme ještě materiálu na brzdění. Většinou se dočtete v manuálu, kolik je minimální tloušťka destiček. Samozřejmě brzdy jsou základní, takže se podíváme, kolik tam máme kapaliny brzdový. Jak vpředu, tak vzadu. Vilc navrátíme. Máme tady taky destičky vzadu, takže zkontrolujeme. Tak, další věc je, že zkontrolujeme, kolik tam máme oleje, aby se to někde nezadřelo. Potom samozřejmě další věc je, zkontrolujeme, kolik tam máme vody. Tady ta voda je vidět tamhle, takže tam je. Další věc, kontrolujeme, jestli je dostatečně nabitá baterka. Tady jsem ji dál teďka namontoval, takže je dostatečně nabitá. Samozřejmě dofoukáme gumy na předepsaný tlak. Jak přední, tak zadní. Zkontrolujeme našponování řetězu podle příručky, popřípadě namažeme. Můžete zkontrolovat i různé šroubky, jestli je to všechno dotažené. Laknutí, ano, lanka, spojkový páčky. Zkontrolujeme, jestli někde něco neteče. Kdo má diagnostiku, tak si motorku napíchne na diagnostiku. V případě dáme tam nějaké dokumenty. Si nachystáme přes zimu, kdo to měl třeba doma, tak si to můžeme strčit do motorky, kdo to tam dává. STKčko. Optický stav zkontrolujeme, světla, jestli svítí. Samozřejmě i světlo zadní. Osvětlení brzd, takže zmáčkneme jak nožní, tak ruční. Musí prostě svítit zadní brzda. No a to by bylo tak nějak všechno, taková příprava pro jarní výjezd na motorce. Takže toto bylo video o nachystání motorky před jízdou na jaře. Doufám, že se vám video líbilo. Děkuji za zhlédnutí a mějte se. Čau.